Trojúhelníky, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Prohlédněte si obrázek a vyřešte úkol. Tak ještě zadání toho úkolu. Na obrázku je znázorněna trasa závodu. Kolik metrů měří jeden závodní okruh? Prohlédnu si obrázek start, takže tady otuď vybíhají. Běží ve směru šipky, tady se otáčí. Tady zahnou a vrátí se ke startu. Takže toto je jeden závodní okruh, mhm, ale on vypadá jako trojuhelník, ten závodní okruh. Já to změním na ten trojuhelník, pojmenuji si vrcholy. U startu bude vrchol A, tady, co se budou otáčet, vrchol B, tady zahnou u vrcholu C a vrátí se do vrcholu A. Podle vrcholu pojmenuji strany, tak. No a nyní se mohu pustit do výpočtu. Čili počítám jakoby obvod trojuhelníku. O rovná se a teďka postupně jak běží. Takže závodníci nejdřív poběží stranou C, potom budou pokračovat stranou A, tak tu přidám, a ještě stranu B a budou v cíli. No, za ty strany dáme hodnoty délky těch jednotlivých stran. Takže strana C 400 metrů plus strana A 300 metrů plus strana B. Vidím, že také 300 metrů. 400 metrů plus 300 metrů rovná se 700 metrů plus 300 metrů rovná se rovná se Tisíc metrů a já jsem o tisících metrech něco něco slyšel. Já jsem, myslím, že slyšel, že to se rovná jeden kilometr. Ale to úplně uvidíme. Tak vrátím se, vrátím se k otázce, kolik metrů měří jeden závodní okruh. Odpovím jeden závodní, závodní, okruh, okruh, okruhu, měří, měří tisíc metrů, což je jeden kilometr. Já si na tom trvám. Je to tak? Podíváme se do řešení a příklad správně a tady je to v závorce také. Takže to není špatný si taky zapamatovat, že tisíc metrů rovná se jeden kilometr. Tak tohle to byl vlastně závod na jeden kilometr. Nějaký přespolní polní blěh trasa závodu. Zajímavé. Fakt, spočítejte, určitě vás to bude bavit.